Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Případ, na který si chci dnes pod lampou posvítit, sice nespadá úplně do 19. století, stal se v raných začátcích století 20., ale přijde mi natolik zajímavý, že by mi nedalo se o něm nezmínit. Odehrál se v Americe ve státě New Jersey roku 1909 a přestože není až tak notoricky známý jako třeba jiné případy, pro mě osobně je to jeden z nejsmutnějších a nejchladnokrevnějších příběhů vůbec. 29. listopadu mezi půl a tři čtvrtě na pět odpoledne obdržel seržant Timothy Kenneth na policejní stanici v East Orange v New Jersey zvláštní telefonát. Žena na lince uvedla, že došlo k nehodě a zda by do jejího domu mohl okamžitě přijet koroner. Policista jí vysvětlil, že okres nemá vlastní kancelář koronera ale že k ní může poslat místního lékaře. Tichý kultivovaný hlas na druhé straně linky udal adresu North 14 Street číslo 89 a sluchátko o něm mělo. Seržant se tedy obrátil na doktora Herberta M. Simonse, jehož ordinace sídlila nedaleko a ten se zanedlouho vydal na cestu. V ulici jej přivítal klasický šedý dvoupatrový dům, ale na první pohled se zdálo, že je zcela neobydlený a prázdný, Doktor zaváhal, zda se náhodou policista nespletl a neposlal jej do nesprávného domu. Nátěr na fasádě byl značně oprýskaný, přerostlý trávník už z části zasahoval do příjezdové cesty a na spodních oknech nebyly žádné záclony ani závěsy. Když doktor Simmons zaklepal, snad ani neočekával odpověď. Staré těžké dveře se však po chvíli přece jen otevřely a za nimi se objevila přízračná silueta ženy ve smutečných šatech. Zahalená několika vrstvami černého závoje. Přestože nebylo možné skrz závoj jasně rozeznat ženiny rysy a svíčka, kterou držela v ruce, jen spoře osvětlovala, odhadoval lékař, že jí mohlo být zhruba 60 let. Dr. Simmons byl zpočátku zaskočen tím pochmurným zjevem, zvlášť, že žena nebyla nijak zvlášť sdílná. Pouze se představila jako Virginia Wardlowová a pokynula návštěvníkovi, aby vešel dál. Když ji doktor následoval po schodech do druhého patra, nemohl si nevšimnout, jak je v domě chladno. Nikde ostatně nezahlédl ani jediný tepelný zdroj, kterým by si obyvatelé mohli přitopit. Dojem opuštěnosti, který lékař nabil při pohledu zvenčí, uvnitř ještě zesílil. Dveře všech pokojů byly zavřené a na chodbách ani v hale nebyl žádný nábytek, kromě několika starých židlí a dřevěných sudů, které sloužily jako odkládací stolky. Žena ve smutečních šatech jej zavedla na konec chodby, kde se nacházela jediná koupelna v tomto patře. Ve světle svíčky uviděl doktor Simmons velkou dřevěnou vanu obytou pozinkovaným plechem a v ní se těsně pod hladinou s mléčnělou mídlovými bublinami zračila tvář mrtvé mladé ženy. Byla schoulená, nohy pokrčené v kolenou, ponořenou hlavu měla nachýlenou lehce doprava, takže spočívala přesně pod kohoutky a v levé ruce ještě stále svírala žínku. Její dlouhé kaštanové vlasy se na hladině vznášely kolem jejího obličeje jako závoj. Lékař usoudil, že za života musela být velmi půvabná. Virginia Wardlowová pak mrtvou identifikovala jako svou neteř Oušienu Snídovou přezdívanou Ouši. Na otázku, kdy k nehodě došlo, Virginia uvedla, že neví a tělo objevila jen pár minut předtím, než zavolala policii. To lékaře velmi překvapilo, podle stádia posmrtné stuhlosti bylo totiž zřejmé, že Ouši musela být mrtvá minimálně 24 hodin. Vyptával se tedy, jestli zde obě ženy společně bydlí a zda byla Virginia po celou dobu v domě. Kladná odpověď jen posílila jeho podezření. Přišlo mu velmi zvláštní, že se žena po neteři tolik hodin vůbec nescháněla. Ta pouze odpověděla, že na tom není nic neobvyklého. Ouši na tom prý nebyla zdravotně nejlépe. Často prý prospala celý den a Virginia se záměrně vyhýbala jejím pokojům, aby mladou ženu nerušila. Doslova řekla. Ouši mě včera požádala, abych jí ohřála vodu, že se chce vykoupat a potom si pořádně zdřímnout. Rozdělala jsem tedy oheň v kamnech a když se voda ohřála, šla jsem si po své práci. Myslela jsem, že Ouši si šla po lehnout a nechtěla jsem ji rušit. Toto tvrzení ale doktora Simon se zcela neuspokojilo. To jste za ní za celých těch 24 hodin ani jednou nezašla a nepodívala se, jestli je v pořádku? Nepřišlo vám zvláštní, že se nepřišla dolů najíst nebo vám dát dobrou noc? Ptal se. Virginia však jen odsekla. Už jsem vám řekla, že si nepřála být rušena. Dala jasně najevo, že nehodlá dál odpovídat na všetečné lékařovi dotazy a vyzvala jej, aby co nejrychleji dokončil svou práci. Doktor Simmons byl na každý pát rozhodnut zavolat policii a nechat celý případ prošetřit, když jeho pohled upoutala hromádka oblečení ležící na podlaze. Jakmile ji zvedl, vypadl z ní list papíru, na němž byl krátký rukou psaný vzkaz. Stálo v něm: V loni mi zemřela má malá ceruška. Všichni mý blízcí a drazí již odešli na onen svět. Touží mít za nimi. Byla jsem velmi dlouho slabá a nemocná. Smrt mi přinese požehnanou úlevu od všeho utrpení. Budete-li číst tento dopis, znamená to, že jsem si vzala život. Má bolest a strádání na tomto světě byly větší, než jsem dokázala snést. O.W.M. Snídová tento nález zásadním způsobem změnil situaci. Slečna Wardlova okamžitě přispěchala s vysvětlením. Ouší totiž potkávala jedna tragédie za druhou. Loni v únoru zemřela jen pár dní po porodu její novorozená dcerka, což mladou ženu velmi zasáhlo. Od té doby byla prý skleslá a měla sklony k depresím. O necelý rok později otěhotněla znovu, ale ani tentokrát jí štěstí nepřálo, ve třetím měsíci ji ze dne na den beze slova vysvětlení opustil její manžel. Jejím jediným světlem a nadějí k níž se upínala, tak zůstalo dítě, které nosila pod srdcem. Chlapeček se ale narodil vážně nemocný a takřka od narození byl hospitalizován v nemocnici svatého Krištofa v Brooklynu. Sama Ouši se též dlouhodobě potýkala s chorobou, která ji v posledních měsících prakticky trvale upoutala na lůžko. Byla velmi slabá a letargická. Přišla prakticky o vše, co milovala. Její nyní již jediné čtyřměsíční dítě na tom nebylo dobře, takže nikdo by se nemohl divit, kdyby si mladá žena sáhla ve chvíli nejhlubšího zoufalství na život. I navzdory těmto novým zjištěním se ale doktor Simmons rozhodl předat tento případ zdánlivé sebevraždy k prošetření policii. Neuběhla ani hodina a na dveře domu číslo 89. Už klepal policista William H. O'Neill. Když mu Virginia Wardlowová otevřela, bylo na první pohled zřejmé, že nemá z této návštěvy příliš velkou radost. A seržantova žádost o svolení prohledat dům ji ještě více rozhorčila. Kousavě odvětila, že nechápe, proč je to nutné, ale nakonec přece jen vpustila policistu dál a doprovodila jej do patra. V koupelně si prohlédl tělo, přečetl list na rozloučenou, a pustil se do prohlídky domu. Podkroví bylo zcela prázdné, stejně tak pokoje ve druhém patře. Jediným svědectvím o tom, že zde někdo žil, byly opuštěné cvatební šaty pověšené v jediné skříni. Až ve čtvrtém pokoji objevil O'Neill jasnější známky života. Stála zde úzká, dětská postel, v níž Ouši musela strávit své poslední noci. Jiná postel v domě totiž nebyla. Na nočním stolku ležel medailon s fotografií rozesmátého novorozence a pramínkem vlasů s cedulkou první vlásky Davida Snída 18. srpna 1909. Na podlaze u postele ležel rozhozený pár elegantních bot a jemné černé hedvábné šaty. V místnosti stál sud pokrytý bílým ubrusem, který zřejmě sloužil jako provizorní toaletní stolek což policista vyvodil z množství vlásenek a hřebenů, které na něm ležely. Nalezl zde také otevřený balíček cereálí a několik prázdných plechovek se zbytky zaschlého mléka. Po místnosti pak byly ledabile poházeny kousky usušené pomerančové kůry. Stěny byly holé až na jediný obraz malbu prima baleríny, která byla snad jedinou dekorací v domě. Jak policista O'Neill scházel po schodišti zpět do přízemí, rozléhala se prázdnými prostory dutá ozvěna. Ani místnosti v dolní části domu nebyly obydlenější. Jediným předmětem v salonu byl stojan, v němž někdo zanechal osamělý deštník. Při blížším pohledu bylo zřejmé, že několik kousků nábytku v jídelně a v kuchyni tvoří vlastně jen dřevěné bedny, uspůsobené jako stolky a židle. Na policistů v dotaz, proč ženy žijí v tak vybydleném domě a proč se alespoň nepokusili rozdělat oheň v krbu nebo zatopit v kotli ve sklepě, Virginia odpověděla, že se přestěhovali teprve před dvěma týdny, nestihli se ještě pořádně zabydlet a objednaný nábytek dosud nedorazil. Seržant O'Neill tedy započal s výslechem, ale svědkyně odpovídala jen velmi neochotně jindy vůbec. Odmítla například policistovi sdělit, jaké bylo Oušino příjmení za svobodna, odkud mladá žena vlastně pocházela i zda měla nějaké další příbuzné. Opakovala jen, že od doby, co Ouši pochovala roku 1908 své prvorozené dítě, dceru Mary Albertu a posléze ztratila i manžela, byla skleslá a její zdravotní stav se rychle zhoršoval. Virginia s neteří původně nebydlela, ale když se mladá žena ocitla vinou nepřízně osudu, docela sama a nemocná, rozhodla se, že se k ní na nějaký čas přistěhuje, aby o ní mohla pečovat. To Ouníla zaujalo. Kde jste vlastně spala, když je v celém domě jediná postel, ptal se. Spala jsem na zemi a nechápu, proč mi pokládáte takové otázky, odsekla Virginia. Kde jste bydlela předtím? V brooklinské části Flatlands. Konkrétně v které ulici? Musím na to odpovídat? Nakonec na to stejně přijdeme. Dobrá tedy. V západní ulici číslo 48 a v Mill Lane. Už mi dáte konečně pokoj? Obávám se, že ne. Přinesla byste mi prosím pero a inkoust? V domě žádný není, odpověděla slečna Wardlowová. To seržanta definitivně utvrdilo v přesvědčení, že zde není něco v pořádku. Čím tedy potom Ouši napsala svůj dopis na rozloučenou, když v domě nebylo žádné psací náčiní. Přestože se událost mohla na první pohled jevit jako sebevražda, policista tomu ani na okamžik neuvěřil. Bylo zde příliš mnoho nezodpovězených otázek a podivných okolností. Například, proč se tyto dvě dobře situované dámy přestěhovaly do tak nuzného a vybydleného domu, když si mohly dovolit daleko lepší a pro nemocnou ženu i pohodlnější bydlení. Jak je možné, že žena, která měla oneteř prakticky upoutanou na lůžko pečovat, ji nechala 24 hodin bez dohledu a bez jídla, aniž by jí přišlo divné, že o sobě nedává vědět? Navíc pokud by si Oushi skutečně připravila koupel za účelem vzít si život, nejspíš by nedržela v ruce v okamžiku smrti stále ještě žínku. Na základě všech těchto zjištění Virginie Ocean Wardlovou na místě zatkl. Proti tomu už žena neprotestovala. Vzala si pouze svou kabelku a doprovodila seržanta O'Neila na policejní stanici v Essexu. Zde si ženu v černém převzal šéf-inspektor James Bell a vyslíchal ji celých šest hodin až do půlnoci, aniž by dosáhl sebe menšího úspěchu. Slečna Wardlowová stále opakovala totéž a její výslech jen posílil veškeré dosavadní pochybnosti. Žena se zcela zřejmě vyhýbala některým odpovědím a zdálo se, že se záměrně snaží zakrýt určitá fakta. Šéf-inspektor tedy bez okolků nařídil soudní pitvu. Krajský lékař William H. McKenzie, který ohledával tělo Ouši Sneedové, následně potvrdil, že příčinou smrti bylo utonutí a došlo k němu na místě, kde byla mrtvá nalezena, tedy ve vaně. Nedokázal ale říci, zda k utopení došlo vinou cizího zavinění či nikoli. Podržet ouši hlavu pod vodou by ostatně nebylo nijak složité. Její tělo bylo totiž vyhublé na kost, a vše nasvědčovalo tomu, že delší dobu trpěla hlady. V době své smrti vážila pouhých 36 kg a s takto slabou konstitucí by se dokázala jen těžko ubránit. Rozeběhlo se důkladné policejní vyšetřování, během nějž byl dům číslo 89 opětovně a důkladně prohledán. Detektiv Harry Riker přitom učinil řadu důležitých zjištění. Jedním z nich byl nález balíčku s množstvím životních pojistek najméno Ošisneadové, přičemž jako oprávněná osoba, která měla pojistku v případě úmrtí čerpat, byla uvedena její babička paní Marta Eliza Wardlová. Ačkoliv byl dům pročesán od zhora dolů, nenašlo se samozřejmě ani již zmiňované pero nebo lahvička s černým inkoustem, jímž by Ouši mohla svůj dopis na rozloučenou napsat. A nebylo nalezeno ani nic, co by mohlo jako improvizovaný psací nástroj posloužit. Vzkaz tedy zjevně musel být napsán někde jinde mimo dům, přestože bylo známo, že Ouši dům neopustila po celých 14 dní od svého příjezdu. Policisté samozřejmě pracovali i s možností, že si list předpřipravila a napsala jej mnohem dříve někde jinde se zjevným cílem dříve či později svůj záměr uskutečnit, ale byly zde další nesrovnalosti. Důkladná prohlídka kuchyně ukázala, že sporák byl dávno vyhaslý, zjevně se v něm netopilo již celé týdny. Tvrzení slečny Wardlowové, že neteři ohřála toho dne vodu ke koupeli, tedy byla zjevná lež. Stejně tak nedávalo smysl, že v koupelně nebyl jediný ručník. Na otázku, proč teta dopustila, aby se její nemocná neteř koupala ve studené vodě, když se neměla ani čím osušit, odpověděla podrážděně a útočně. Myslela jsem, že se usuší svou spodničkou. Voda navíc nebyla tak studená. To si vážně myslíte, že bych dokázala zabít svou příbuznou, svoji vlastní krev? Nebuďte směšný. Policisté ale měli poměrně jasno. Jen částečně přehodnotili svůj původně zamýšlený scénář. Nejprve to totiž vypadalo, že se Ouši šla vykoupat, a během koupele ji překvapil vrah, který jí přidržel hlavu pod vodou, dokud nepřestala dýchat. Nyní se ale jako daleko pravděpodobnější jevila možnost, že se žena vůbec koupat nešla. Nejenže musela být velmi zesláblá a ve svém stavu sotva dokázala vstát sama z postele, ale musela by být úplný blázen, aby riskovala podchlazení v ledové vodě. Poslední vyšetřovací verze tedy zněla, že ouší byla do koupelny odnesena, vložena do vany a utopena. Pořád tu ale ještě bylo to mídlo rozpuštěné ve vodě a žínka. Vyšetřovatelé pracovali s teoriemi, že ji mohla zoufalá žena sevřít v ruce, když se během nerovného boje o svůj život pokoušela zachytit čehokoliv na okraji vany. Další možností bylo, že ji oušijeně vtiskl do ruky posmrtně sám vrah a ve snaze navodit iluzi běžné koupele ji i namidlil. Pro případ, že by se policisté s touto verzí nespokojili, tu pak byl v záloze připraven podvržený dopis na rozloučenou. Otázkou však zůstávalo, zda tohle všechno mohla inscenovat a následně i zrealizovat jediná osoba. Přestože byla její neteř už jen věchýtek, přece jen to bylo stále 36 kg živé váhy a Virginia Wardlova nebyla nijak konstitučně statná žena. Vyšetřovatelé doufali, že další dílky do této zvláštní skládačky přinesou svědectví obyvatel ze sousedství a lidí, kteří s ženami přišli do styku. Tyto výpovědi pak postupně pomohly poodhalit události dnů, které předcházely oušíně smrti. Oceana nasnídová přijela poprvé v doprovodu své tety Virginia Wardlové do domu číslo 89 v East Orange 14. listopadu. To potvrdil taxikář Frank Perrier, který obě ženy vezl. Uvedl, že mladá dívka působila na první pohled velmi nemocně, byla dokonce tak slabá, že ji musel pomoci dojít ke dveřím. O deset dní později, v předvečer díku vzdání, Ho ona starší dáma, která Ouši doprovázela, kontaktovala znovu. Tentokrát s požadavkem, aby ji odvezl k tomu nejlepšímu lékaři ve městě. Protože byly dámy ve městě nové a neměly žádné kontakty, doporučil jí taxikář několik jmen, z nich společně vybrali doktora Charlesa E. Títra, k němuž pak ženu zavezl. I lékař si dobře vzpomínal na onu večerní návštěvu ženy v Černém. Přestože byla již poměrně pozdní hodina, naléhala na něj, aby ji doprovodil do jejího domu za účelem vystavení lékařské zprávy pro jistou pacientku. Doktor Týtr se nejprve zdráhal, ale nakonec svolil a nasedl se zahalenou ženou do přistaveného taxi. V domě v malém pokoji v druhém patře pak ležela jeho pacientka, na Snídová. Po důkladném vyšetření lékař dospěl k názoru, že ačkoliv je mladá žena velmi zesláblá a podvyživená a má dispozice k průduškovým onemocněním, netrpí jinak žádnou závažnou chorobou a to také uvedl do lékařské zprávy, jejíž vystavení dáma v černém požadovala. Ani on si nemohl nevšimnout nebývalého chladu v domě, ale na jeho poznámku odvětila slečna Woldlová Suše, že na tom stejně nezáleží, protože jsou zde pouze na přechodnou dobu. Postarší dáma, která vždy chodila v černém, utkvěla v paměti i místnímu lékárníkovi, kterého občasně navštěvovala vždy se stejným požadavkem, tedy aby ji doporučil nějakého kvalitního lékaře. Tvrdila, že pro svou zotavující se příbuznou schání místo, kde by se jí dostalo náležité lékařské pomoci a kde by se cítila pohodlně. Sám jednou navštívil i dům oné dámy, ale pacientku nezahlédl. Jen velké, prázdné a zašlé místnosti. To Virginia vysvětlovala tím, že právě dělá velký úklid. Vyhaslé ohniště a kuchyň naprosto postrádající jakékoliv vybavení svědčila o tom, že se zde zjevně také nikdy nevařilo. Ostatně nebylo potřeba. Slečna Wardlowa byla takřka každý večer výdána v přepichové restauraci ve městě, kde si pravidelně dopřávala tříchodové meny. Obzvlášť kontrastně to zní v porovnání se zjištěním, že Ouši byla v době své smrti vyhublá na kost a v žaludku neměla žádnou potravu. Nikdo ze sousedství také nezahlédl, že by se po večerech v domě vůbec kdy svítilo. Výjimku tvořil pouze jediný den a můžete třikrát hádat, který. V neděli večer 28. listopadu, tedy v době, kdy byla stanovena smrt Ouši Snídové, se v domě svítilo jako opouti. Zvláště pak v horním patře. Hned z několika místností pronikalo škvírami mezi těžkými závěsy tlumené světlo, a po látce se míhalo několik temných stínů, které dávaly tušit, že se v domě nachází minimálně dva lidé. Po několika hodinách, kdy všechna světla jako na povel zhasla, se dům opět ponořil do své obvyklé tmy. Policisté se také dotazovali ve firmě, která tento dům vlastnila a u které si jej ženy pronajali. Výpovědi těchto zaměstnanců se však rozcházeli. Všichni sice viděli ženu v černém, ale její popis neodpovídal Virginie Wardlowé. Tato dáma přišla celkem třikrát. Nejprve podepsala smlouvu, poté si přišla vyzvednout klíče a naposledy se zastavila uhradit nájemné za uplynulé období. Tato žena se sice slečně Wardlowé podobala, ale opravdu jen vzdáleně, a společným jmenovatelem byl pouze jejich smutečný šat a závoj. Policisté byli zmatení. Byla tu snad další dáma v černém? Velmi zajímavá zjištění pak přineslo pátrání v předchozím bydlišti Oushi Sneedové a Virginie Wardlové. Dovedlo seržanta O'Neela do dvoupatrového cihlového domu číslo 1693 v Brooklynské čtvrti Flatlands, který byl stejně jako dům v East Orange prázdný a spustlý. Jeho obyvatelky jej prý opustili ve spěchu a pod příkrovem noci poté, co byly 11. listopadu vykázány majitelem z důvodu dlouhodobého neplacení nájemného. Sousedé shodně vypovídali, že než dům ze dne na den osaměl, obývala jej půvabná, leč nemocná mladá dívka, která se venku objevovala jen velmi zřídka. Zpočátku s ní v domě bydlel i pohledný mladý muž, ale po necelém roce jej zde výdat přestali. Všem utkvělo v paměti především to, že mladé ženě vždy dělala společnost ne jedna, ale dokonce tři starší dámy v černých smutečních šatech. Nebylo to ale jen jejich tajuplné vzezření, které v sousedech vyvolávalo zvědavost. Okenice na oknech byly totiž neustále zavřené. Ta okna, která okenicemi opatřena nebyla, pak zakrývaly těžké neprodyšné závěsy, Dům se zdál být přes den takřka opuštěný, teprve v noci v něm začínalo být živo. Po setmění bylo čas od času možno zahlédnout některou z žen, jak na zahradě pálí odpadky nebo nastupuje do přistaveného taxíku a odjíždí neznámokam. Do domu také nechodily prakticky žádné návštěvy a jeho obyvatelky nikdy neprohodili s nikým ze sousedů ani půl slova. V bezprostředním okolí se brzy začalo tomuto místu říkat tajuplný dům. Manželé Deveruovi, kteří bydleli přímo vedle, vypověděli, že z domu často slýchali divné zvuky. Vzrostlý plevel jim však bránil ve výhledu, když chtěli ze zvědavosti nahlédnout prosklenou výplní zadních dveří dovnitř. I další sousedé si stěžovali na hlasité zvuky, které připomínaly jakési vytrvalé bouchání kladivem. Mlékař, který do domu pravidelně dovážel láhve s čerstvým mlékem, uvedl, že spotřeba na této adrese byla poměrně vysoká, Denně čítala 8 litrů mléka. I on si všiml zvláštního chování paní domu, dámy v černém, která od něj láhve každé ráno přebírala. Vždy byla velmi obezřetná a nervózní, jako by se bála, aby se snad nesnažil přes její rameno nahlédnout dál do domu. Jednou její prý dokonce požádala, zda by nemohl ve svém mlékařském voze dopravit jistou nemocnou mladou ženu na kliniku. To bylo samozřejmě nemožné, a mladík navrhl, aby si raději objednali sanitku. To ženu znatelně znervóznilo a o této žádosti už víckrát nepadlo ani slovo. Jindy, když se vracel pozdě v noci do svého domu, který stál nedaleko domu číslo 1693, potkal na ulici Virginie Wardlowovou s balíčkem v náručí. Když se míjeli a žena jej poznala, okamžitě ukročila stranou, skryla balíček pod svým dlouhým černým pláštěm a rychle chvátala pryč. Dodávky mléka byly nakonec z důvodu nehrazení účtů zastaveny a další osudy obyvatelek tohoto domu tak zůstaly mlékaři neznámé. Další zásadní svědectví poskytl policii dr. William R. Pettit, který v té době dům číslo 1693 poměrně často navštěvoval. Poprvé byl k pacientce Oušieně Snídové povolán na jaře, což muselo být podle všeho těsně potom, co zmizel její manžel. V domě přivítali lékaře dvě ženy oděné v černém, které se představily jako pacientčiny tetičky. Během některých návštěv byla v domě přítomná též třetí žena, o mnoho starší, kterou lékař považoval za jejich matku, tedy babičku pacientky. První prohlídka odhalila, že mladá žena, která byla v té době ve třetím měsíci těhotenství, trpí celkovou slabostí v důsledku nedostatečné výživy a řádné péče. Jako vhodnou léčbu doktor Pedit předepsal ouší pobyt na čerstvém vzduchu, regenerační dietu a příslušné medicamenty, po kterých by pacientka měla nabrat na síle. Když se ale po určité době vrátil na kontrolní prohlídku, ke svému velkému znepokojení zjistil, že nikdo se ani neobtěžoval dodržovat jeho pokyny a žena se nachází stále ve stejném stavu. Slečna Wardlowová mu vysvětlila, že si nemohou tak nákladné léky dovolit, Protože všechny své peníze vynakládají na plnění jisté velmi nákladné pojistky. Lékař toto odůvodnění přijal, ale vyjádřil závažné pochybnosti, zda se pacientka za těchto okolností zvládne plně zotavit a v pořádku donosit zdravé dítě. To se nakonec poštěstilo a doktor Pedit byl 1. srpna přivolán do domu k porodu. Jeho asistentka paní Etel Múrová později vypověděla, že rodička byla znatelně zesláblá a vyhublá a několikrát prý v slzách zopakovala, že umírá hlady, což bylo samo o sobě dost nepokojivé. Pro ženu v takovém stavu mohl porod představovat smrtelné riziko. Přesto jej přežila a porodila chlapce, který dostali jméno David Pollock Sneed. Ani ten se však netěšil právě pevnému zdraví, byl velmi křehký a slabý, ale doktor Pedit byl přesvědčen, že bude-li mu věnována náležitá péče, brzy se vyzdraví. Situace se však vyvíjela úplně stejně jako s ouší. Tetičky opatrovatelky absolutně nedbaly na lékařova doporučení, krmily dítě nevhodnými potravinami a nakonec jej i navzdory chabým námitkám jeho matky umístili do nemocnice svatého Krištofa v Brooklynu. Ouší, která tak ztratila i to poslední, slábla čím dál víc. Porod se navíc silně podepsal na jejím už tak dost zuboženém stavu, Lékař zmínil obavy z poporodních komplikací a navrhl rodině jako řešení operaci. Jedním dechem ale dodal, že v oušíně stavu by takový zákrok mohl představovat značné riziko a nemusela by jej přežít. Rozhodnutí tedy leželo na rodině. Doktor čekal cokoliv jiného, jen ne nadšený souhlas a prozby, aby byla operace provedena co nejdříve. Později vypověděl, že z tohoto jednání rozhodně neměl pocit, že by příbuzným vůbec když šlo o blahoté mladé ženy. Její stav toho byl ostatně důkazem. 18. srpna tedy doktor Pedit odoperoval Ouši přímo v domě a zákrok i navzdory všem rizikům dopadl úspěšně. Aby se pojistil, že bude o pacientku následně dobře postaráno, najel pro ní zdravotní sestru, která jí měla být 24 hodin denně na blízku. Ženy v černém ji však v domě nenechali ohřát ani tak dlouho a rozloučili se s ní s odůvodněním, že pacientka již její služby nepotřebuje. To se doktora Pedida dotklo. Nejenže ženy se opět postavily proti jeho postupům, ale navíc měl o osud Ouši Snídové čím dál větší obavy. Nespouštěl ji ani nadále ze zřetele, ale jeho pravidelné návštěvy zůstávaly bez odezvy. Na zvonění ani klepání nikdo nereagoval. Lékaře sužovalo neblahé tušení a tak se jednoho dne odhodlal vloupat do domu jedním z otevřených oken. Nalezl ouši v posteli ve druhém patře, zcela vyhladovělou a bezvládnou. Přesto se na její tváři rozlil úsměv, když lékaře uviděla. Zdálo se, že mu chce něco sdělit, ale dřív než stačila cokoliv říct, objevila se jedna z tetiček, a doktor byl i navzdory svým protestům a žádostem, aby byla pacientce okamžitě dodána nějaká výživa, vykázán z domu. Později vypověděl: Nikdy jsem s paní Snídové nedostal ani slovo. Kdykoliv jsem se jí na něco zeptal, vždy ji předběhla jedna ze starších žen, která zareagovala místo ní. Paní Snídová vypadala, že se bojí promluvit. Byla to velmi uhlazená a jemná mladá dáma. Nikdy jsem nedokázal pochopit, proč žije dobrovolně s takovými osobami. Zdály se mi naprosto nedůvěryhodné. A už vůbec to nebyly vhodné opatrovatelky pro ženu v takovém stavu. Nakonec jsem se tohoto případu vzdal, protože ty starší ženy naprosto nerespektovaly mé pokyny. Dokonce mi odmítli dovolit vytáhnout po operaci stehy z rány paní Snídové. Možná je tam stále ještě má. Konec citace. V podobném duchu se nese i výpověď Elizabeth Mogové, zdravotní sestry, která měla na ouši dohlížet. S paní Snídovou jsem nikdy nemluvila. Ostatní ženy v domě nám k tomu nedali příležitost. Kamkoliv jsem šla, byla mi jedna z nich v patách. Nebyla jsem s paní Snídovou ani chvíli sama. Zdálo se mi, že má z něčeho strach. Když jsem se k ní přiblížila, silně mi tiskla ruku. Měla jsem dojem, že mi chce něco říct, ale neodvážila se, protože v pokoji byla stále přítomna jedna ze sester. Asi půl hodiny před půlnocí zazvonil u předních dveří zvonek. Slyšela jsem, jak jedna z žen volá, aby dotyčný chvíli počkal. Potom otevřela okno a s někým chvíli mluvila. Zaslechla jsem mužský hlas. Žena řekla: Přijď později, někdo tu je. Předpokládala jsem, že zůstanu v domě celou noc, ale ani ne půl hodiny po této návštěvě. My ženy dali nasrozuměnou, abych odešla. Vím, že paní Snídová si přála, abych zůstala, ale oni trvali na mém odchodu. Konec citace. S ohledem na tyto události znepokojený doktor Pedit ohlásil celou věc úřadům. Případ převzal kapitán policejní stanice Flatbush, John Duffler, který později vypověděl, že bohužel neměl k dispozici dostatečné důkazy. Na jejich základě by mohl získat povolení k domovní prohlídce. Měl obrazně řečeno v kapse pouze lékařovu výpověď, na jejímž základě se tehdy do domu vypravil. Později vypověděl. Otevřela mi taková stará dáma. Požádal se mi, zda bych se nemohl porozhlédnout podobně. Pustila mě blahoskloně dál, ale nahoru do patra mi jít nedovolila. Dům byl úplně prázdný. V přízemí bylo jen pár kusů starého rozbitého nábytku. Obeznámil jsem ji s informacemi, které se ke mně dostaly. Na to se jen usmála a řekla: To je jen a pouze naše věc, do toho nikomu nic není a nevím, proč byste do toho měl zasahovat. To mi přišlo podezřelé. Pověřil jsem tedy dva své detektivy, aby dům průběžně sledovali, což činili až do chvíle, kdy se jeho obyvatelky náhle odstěhovaly. Nemohli jsme tedy proti nim vznést vůbec žádné obvinění. Mezitím policisté z East Orange pomalu skládali kousek po kousku obraz tohoto podivného příběhu. Byla tu jedna bezmocná mladá žena, která přišla takřka úplně o všechno, a tři starší dámy, které tvrdili, že jsou její příbuzné a pečují o její zdraví, přičemž ji ve skutečnosti nechali vyhladovět téměř k smrti. Vyšetřovatelé se stále nemohli dopátrat, co by mohlo být motivem tak hrůzného a bezohledného jednání. Možná odpověď se objevila záhy v podobě svědectví advokáta Williama E. Feeho, u nějž byla uložena závěť Ouši dové. Když se s ním seržant O'Neill spojil, Fí vypověděl, že jej nejprve kontaktovala teta ze snulé, tedy sestra její matky paní Virginia Wardlová. Žádala, aby se dostavil do domu k umírající mladé ženě a sepsal její poslední vůli. V doprovodu společné známé, slečny Lukové, která měla v tomto případě vystupovat v roli nezávislé světkyně, navštívil 8. září dům číslo 1693 ve Flatlands. Autorka závěti se zdála být zcela apatická, jako by byla nadopovaná silnými tlumícími léky, což by s ohledem na její vážný zdravotní stav nebylo vůbec nějak překvapivé. Plný obsah testamentu tedy právníkovi nadiktovala sama Virginia a Ouši, která jen velmi lakonicky souhlasila, pak dokument mlčky podepsala. Obsah závěti zněl. Já, World Wardlaw Martin Snídová, plnoletá a při plném vědomí, stanovuji tuto svou poslední vůli. Za prvé, aby byly z mého dědictví po mé smrti uhrazeny všechny náklady na můj pohřeb a dlužné částky. Za druhé, věnuji svému synovi částku ve výši 500 dolarů. Za třetí, veškerý ostatní majetek, společný i osobní, kterými v době mé smrti náleží, odkazuji své babičce Martě Elize Wardlowe. Za čtvrté, svou babičku Martu Elize Wardlowovou jmenuji vykonavatelkou této poslední vůle a neomezenou správkyní mého majetku. Za páté jmenuji svou babičku Martu Elizu Wardlovou, opatrovnicí mého syna s neomezenými pravomocemi. Za šesté, v případě úmrtí mého syna si přeji, aby finanční obnos, který měl po mně zdědit, připadl mé babičce Martě Elize Wardlové. Na důkaz toho, že je toto má poslední vůle, Skládající se ze dvou samostatných listů, ji 8. září roku 1909 podepisují vlastním jménem W. M. Sneedová. Když se Fí zeptal, zda existuje ještě nějaká jiná starší verze závěti, byl mu předložen dokument datovaný k 7. srpnu, tedy pouhý měsíc starý. Advokát se podivoval, proč došlo k novému zápisu tak brzy a nebyla to jediná věc, která ho na tom všem znepokojovala. Slečna Wardlowová vysvětlila, že původní dokument neobsahoval informace o opatrovnictví jediného syna paní Snídové a proto bylo zapotřebí poslední vůli přepsat. Dále uvedla, že chlapcův biologický otec je po smrti a batole leží ve vážném stavu v nemocnici. To advokáta obměkčilo, a ze soucitu s rodinou tragédií se po podezřelých okolnostech dál nepídil. Neuběhlo ani pár dnů od tohoto podpisu a Virginia Wardlová znovu navštívila jeho kancelář. Tentokrát potřebovala odhadnout cenu několika nemovitostí. Ukázalo se, že Ouší vlastnila celkem tři domy ve Virginii, Ohio a Georgii v celkové hodnotě 16 000 dolarů. Přesto žila ve špinavém a zašlém domě bez nábytku, kde byla pouze jediná postel. Čím víc neznámých policisté odkrývali, tím víc nových nejasností se objevovalo. Například, co se vlastně mohlo stát, když ještě před dvěma lety byla oušijena snídová v pořádku a plná sil. Kde byl vůbec její manžel, který v loni tak záhadně zmizel a o jehož osudu nikdo nic nevěděl, a byl jejich syn, malý David, stále ještě naživu? A kdo vlastně ve skutečnosti byly tři záhadné staré dámy ve smutečných šatech? To vše se vyšetřovatelé snažili objasnit. Dům číslo 1693 ve Flatlands byl tedy stejně jako dům v East Orange podroben důkladné prohlídce. Případ přilákal i pozornost médií a možnost prohlédnout si dům si nenechal ujít ani reportér magazínu New York World, který se vydal na prohlídku spolu se seržantem O'Neillem. I tento prostor byl prakticky prázdný. Muži zde objevili jen několik starých rozbitých kusů nábytku a nějaké šatstvo. V kuchyni se pak povalovalo několik konzerv a balíček sucharů. Z nánosů pavučin, které pokrývaly stěny i stropy, by se mohlo zdát, že zde nikdo nebydlel celé roky, a ne pouhé tři týdny. V tom si novinář všiml zvláštních tmavých skvrn na podlaze, které připomínaly krev. Společně s policistou se pak vydali po jejich stopách skrze salon, po schodech nahoru až do druhého patra a chodbou do koupelny. Seržant O'Neill začal mít obavy, že zde došlo k něčemu strašnému. Vrátili se zpátky do kuchyně, kde muži ke svému zděšení nalezli v kamnech chumáč blondiatých vlasů a v něm zabalené dvě malé kosti, připomínající stehenní kost a část lebky malého dítěte. Tak, tady bych první část tohoto příběhu ukončila. Můžu říct, že tahle rodinná historie je nejen dost zamotaná, ale i poměrně temná, takže, jak už asi tušíte, v následujícím dílu odkryjeme další nehezká tajemství. Těch informací, které máme, nebo momentálně spíš já mám před sebou, je opravdu hodně, takže doufám, že se mi podaří vměstnat je jen do jednoho pokračování, aby z toho nebyla sága rodu Forzajtů. Každopádně se budu snažit zveřejnit ho v rámci možností co nejdřív, tak jak mi práce umožní, což se snadno řekne a hůř dělá, takže uvidíme. Zatím vám přeju v téhle neklidné době klidnou mysl, dobrou náladu a budu se těšit u dalšího dílu.